Hele, takže jo, kdo bude dělat coverovi 2D, teda dělat ten cover s tím autem. Yes, yes, yes. Dobroš, ty budeš teda rukojmí, jo, okej. Okay. No však dobrá, já mám taky plan, že možná si budu sejít, že? Že budeš tak, muset jít z města? No. Já zvolám Benjovi. Dobrá, dobrá, tak ale nevadí. Ne, počkej. Počkám, tak jak, tak řekni, že jdeš nebo ne, tak teď na to potřebuji. Ach ty komplikace, chat, tohle je opravdu. No to nevím. Napart. Tak může to bude trvat i díl, že jo? To může trvat po holčku, buď tam to nějaké individuální. No. A to jak se pereška, kamo. Zvala Benjovi. Tak to potom asi. Hele, mu zkus to. Je vela pereček, kde je hlavná banka, kamo. Hej, takže. To je dobře, ale. To je jedině dobře, ne? Či? Jako, ono to může trvat kvěle 10 minut, jako, ale. No, se perečka, hejbol. Podle toho, jaký jsou perečka kokoti. No, no to může trvat 10 minut, ale je půl hodinu, to je. Benjo dojede. Kam dojede? Hodě. Tak zobrat dvoch rukou je mi. Proč ho, vole, vodíš sem, když může jet rovnou na to místo? Ano, tak jo, to tak je ať jde rovnou do toho, ať jde rovnou na tu banku do paleta. No, já budu takhle máš, tak já si pojedím. Tak ho zajetr, lebo já už do musím být. Lázo, budeš to ještě dneska někdy v noci? Ne, pravdě, já jdem první, víš. Já zajetr dojde. Yes. Sorry. Tak jde tam? Jo. Dobré, my jdeme do auta, vysílačka 300 pade, vole, a valíme směr paleto a dáme to tam, tak jdeme na to. Ok, tak my jdeme pro auto, pojď. My jdeme ještě počkat pro tu BF-ku, to, to musí ještě, dopadnout, a jestli to nedopadne, tak to je zas úplně vybavený, zas budu naštvaný. Zobr tu BF-ku asi ty. Ne, já si dobrým auto, poťahám, hej. Počkej, jestli mu dáme SPZ-ku. Já se musím počkat. Musím dát SPZ, ty vole, tři čtvrtě. Ty už nádrž, že ještě natankujem cestu. Asi klidně, jo. A tím tam pomalu jedem, tak nevíc. Tohle včera večer, jsme utíkali. Jsme ujížděli do prdele a najednou, ale prostě spajky uprostřed cesty, kámo. Já vím, neříkal. Já na to čuměl jako debil, ale já jsem úplně říkám, ty p***roši, vole, jak to jsme doťukali. Dobrý, co se to? Já jsem se uhnul, ale stejně. Aha. Jakoby prej jsme je přejeli, ale já jsem viděl auto, že je úplně v pohodě, takže jsme jeli dál, no a pak vlastně pro nás jel, že jo, jak jsi viděl, pro ty gumy. To jsem to vůbec nepochopil, jak to je možný. Nevím. Anomália. Taká vila pěkná taky ty vila. Čus kámo. Ještě jednou. Barák. Říkám, tady taky pěkná vila, barák jako varu. Jo, je dobré, jak si nějak. Tady to dáme, je to natankuju a jdeme na to. Zbrhneme Benjivek na tom. Je zavolím mu. Na nic, bude to pro mě poslední tak rok. Jak jsi na tom? No my tam teprve šerem, my jsme ještě jakoby z města teď vyjíždíme, takže poro. My tam běž a povíš si tam s bankéřkou, že nějaký měl den. Yes, třeba. Hlavně ať smaže odchozí hovory. Okej. Okay. Ať smaže. No nevolej prostě, buď tam. Ať smaže. A smaže hovory. Smaž jako hovory všechny. A ty okay. Taky. Čau, ty čau. Ty taky smaž. Máte kamion? Yes. Je to ten menší, ale kamion máme. Nevadí. Jo. Hlavně by to dopadlo, no. Je. Justine, díky, vítaj. Ty krávo, viděl jsi to taky. Jsem tady viděl hochu hrozný věci. Co by jsi viděl? Aby tě odjebalo. Počkej, tady má, tady to mám doleva. Tady pojedem a mám tu banku. Yes. Bergadu, jdeme na to. Možná mě, ale tam ještě není, nebo? Či? A ty jsi říkal, vole, že to ne, počkej. No říkal, že tam je, no tak počkej, já si mám špatný očem, zavolám ještě. No, odejdi trošku. Kde seš? Jak před bankou, jsi taky před bankou. No, tak jeď. Dobré. Ok, čau. Tamhle běží. Zajď to trošku. Zajď trošku, a to už běží, je jedno, vole. Jdem. Dobrej, šefko. Šefe, můžete? Halo. Šefe, prosím vás. Chci se zeptat, tady k řidiči, prosím vás. Chci se zeptat. Náhodou, jestli byste byl tak hodnej a zvedni ruce do p***e, vole, táhni dovnitř, dělej, švihej, vole, do hajzlého ti ustřelím palici. Dělej, pojď do prdeli, dělej, vole, šup, dělej do p***e, dělej, otoč se, ke dveřím, šup, ke dveřím. Dobrý skutky jsou někdy na hovno. Tak, přijdeme k tomu. Joj. I ono by to mělo ukázat, co k tomu potřebuju, ale... Jo, dobré. Tak jdeme na to, chat, jdeme na to. Děkujem. A...
Takže to bude tohle. Hotovo. Takže tady to bude video z tohoto serveru. Zatím ne, tak jakoby já to dostal. Dobré, mám to dovnitř, jo, jdu to tady vybrat. Slouchám, poslouchám. Hej, všetko je nachystané, čekáme iba na to, kým prídete. Dáme signál. Dáme, hele, na znamení. Okay. Zastávka na znamení, jo? Je, však keď my budeme počít, keď pojdete. Ne, s to uslyšíte, no, pojedeme zase se vší parádou. Hej, chalani, ale keby náhodou kričím na vysačku, že náš dostal Taze, tak skúste nám nejak pomôcť, lebo ako keď dostane Taze od nás niekto, že to nestihneme akože preskočiť následnú na BF-ku, aha, tak počítajte s tým, že my vystúpime a začneme te bengy a soliť, hej, len aby ste vedeli. Jo, skúsime nešiať taký. Snažíme sa bez toho, ale keby náhodou, tak proste budeme to musieť soliť, hej, keby sa proste ho tazli alebo niečo. Jo, to je jasné, ale jestli to tohle dopadne, budú na celovej proste. Tak tam na co vy, ne? Můj muž má fakt zimu u počítače, bych chtěla říct, a tvrdou opěrku na záda. Však my už tu čekáme s tím. No, tak a však teda... my ještě vybereme. Ale oni vědí, že z jednej strany vědí preskočit, to je to len. Ako my to budeme kavrovat, nějak, a oni kým vystupí a chápeš, to bude to. Hulko potrvá, no. Nebude, prostě chápeš, nebude to tak rychle. My zduchneme kámo behom 2 sekund, budeme úplně preč už. Dobré, okay. Dobré, hlavně klid, vole, ať se nic neposere, vole. Jako, yes. Podle mě se nemá co posrat, jsem to zakřik určitě. Dobré, beru třetí save. Okej, okay. Čo máš toho? Cože? Začal z toho. Hele, nemám zdání, počkej, kouknu se na to. Už je slyším, kamarády. Yes, dobré, počkej, mě ještě volá týpek. Hele, zatím vzal jsem jich teďka, vole, teďka jsem vzal 4 a je z toho 30, jakoby. 1000? Zatím. Ty kokos. Doufám, že to bude tak 200 aspoň. To asi ne, kámo, podle mě. Tiško, prosím, já tady mám kamarády. Haló. Čekáme na městě. Jo, dobré, hele, 81k, jako bez toho. To je vtip. Jako, je nás kolik? Kolik nás je na tuhle akci, vole? Je nás 4, 5. Já. 5, ne? No, 5. 5, no. To se pojmem. Že každý bude mít, vole, nějakých 12 000. Já nevím, nechceš to řešit s městem, že to je trošku let, že za banku děláš z 5 rok. Ne, jak, jako víš, jak pohoda. Když nás kvůli bude třeba sklena, to bude tak 40k sklena, ne? Je, máme to uvolněný. Tak furt lepší, vole, než jezdit, vole, na tom, vole, než jako pracovat, chápeš? Hej. Tak co? Tak drogy se oplatí nejvíc teraz. Je to tak. Máme už hotové. Perimetr zajištěn. Jakoby dozadu, abys měl volnej. Lež ty, vole, tým tady nezaští... Řekni, že potřebuješ 10.32 hlavně, ať to tady vyjde... Prostě potřebujem 10.32, prostě 10.32 jde to tady. Ať čup. To tady o 10.32 je všechno. Všude všechno 10.32 a my rádi už pojedeme. Aha, takže vysokou. Máme hotovo? Můžeme jít? My jsme rádi už chtěli. Ale budeme asi... A tak to uvolněte, dělejte, uvolněte to. No ale nás nezajímá, že se pracuje na všem. Už to kudu uvolněte do píči, už tady čekáme dlouho. Ty cihly jsou jako v těch safech, že jo? No, nejde, tak do minutky, aby to bylo hotový. A my jsme rádi šli. Už nás to nebaví. Ano, a to není těžký vzít auto a dát ho prostě do prdele. Z té strany, kam chceme jet. Když tak jdeme doleva, jo, k benzínce. Já tam stále slyším nějaký auto. Máme zajištěno? Já, vole. Máš facku. Sorry, vole. No tak, trvá dneska. Nějak vám to dneska trvá. Ale jak vám to nepovolil, vole, kudám jíř na to rukou jmího, dělejte dopíš, jak musím palci. Dělej. Vůbec mě to nezajímá, dělejte, uvolněte to. Pomoc. Víš o tom, že když budeš agresivní, vole, tak oni se můžou nabrat dojmu, že ho ohrožuješ a vlítnou dovnitř. Ale, a tak jenom to, že jako vy. Jo, je potřeba, je drsnej, je to tak. Můžeme vycházet, tak jo, stále míříme na rukou jmího, když vycházíme a jdeme do auta. Je to tak. Dobrý, vyrážíme, jo? Yes. Kam jsi to nechal vyklidit, vole? Na druhou stranu. Doleva, jo? Ok, tak jo. Jdem doleva teda. Hele, vole, jdu naproti, zamávím. Hele, druhý. Co děláš? Dobré, odjíždíme, vole, jedeme teda asi směr, vole, toho. Víš, co by bylo dobré, kdyby si robíte trošku nákok nad nimi. No. No to úplně neuděláme. To úplně neuděláme, každopádně. Ale tak my... Takhle je tam motorka. Ne. Motorka, okay. Tak dobrý. Motorka tam není, ale problém je ten, že... No, strach, vole, že budeme mít někde spajky, kámo.
Protože jestli budou spajky, tak to je váš. Zkus proti směru, zkus proti směru možná. Zkusím brát do proti směru, no. Ne, myslím, že by udělal na dálnici spajky, ne. Ty vole, včera jsem to zažil, vachu. Je, co bol. Bacha. Nás je předjet, je nás předjet. Zprava. Bude nás tam budle čekat, jo, před náma někde. Jo. Jasně. Už projíždí, čuč, čuč, ty vole, ho nechci trefit. To je orchestr za náma, ty vole. Hele, beru to tady. Máme za náma jednu silnější motorku. Beru to tady pravou, jo. No tak to bude trošku problém, no. Nějak to vykrapíte tu motorku, když tak, přeněrším. To silnější motorka je průser, ale ono to hlavně valí jako debel. Když tak, když taky prostě dáte osodu. Ta škraží nevzal tu motorku, ten frér. Celá proti nám. Něco jako zkusím dá, je vole, otočit a uvidíme. Aha. Skoro. Ale narazil. A on třeba to nemusel vidět tahle, víš, že by narazil. A jo, chápu, jo, to tam jasně, že to má asi jinak trošku. Ty vole, pojď, valho. Hlavně jim ty auta vole valej dal jako jakoby fakt kranec, no. Jenom, no. Ty vole. Hej, já snaž se začal nejrychlejší prostě do té uličky, lebo prostě čím dlouče budete jazdit, tím víc prostě jednoček za... Jo, jsme ještě v tom, a je bacha, mna. Yes. Hlavně to budete nějakou ulicu, kde můžete jít zvěcej. Jakože strana. Yes. Ty vole, soustředění level 1000 chat, level 1000, ty vole. Já bych si chtěl pustit k tomu hrozně hudbu, ale nemůžu. Kurva. Ty vole, co to bylo? Nevím, před náma bacha, dvě. Ty vole. Valo. Jako není to úplně jednoduchý toto, ale to fitnem. No musíme. Tyhle ta motorka, vole, kámo, to zatáčí. Je to na hovno, no. Ty motorky se nedá zbavit do háje. To má místo high speed. Cože? To má místo high speedu. Tu motorku? Vlastně, podle mě, jo. Motorka valí, jak já mám hrozně spocený ruce, kámo, hrozně spocený ruce. Taky. Se úplně potím jako blázen. Můj kluž je volant úplně. Dráž. No snažím se to dát, ale bacha, jump. A tak opatrně prostě, nerozbíhej nikam. No se jako snažím, no, ale není to úplně jednoduchý. No chápu. Piči, dobrá. Valho, furt plnej. Tak tady. Vyjíždíme do města. A by řekla vám, když budeme blízko, ať se připravíte. Yes, hovorte například, já nevím, keď budete, já nevím, my někde... My teď jsme ve Vinewoodu, teď jsme vyjeli do Vinewoodu. Tak když budete okolo Benis, keď budete pred Benis, keď se budete... Jo. Proto mám zjít okolo PDMka. Yes. Tohle s tou motorkou se drží, jak se mě, viď? Sere mě, ty vole. Už tady nejsou žádný místní auta. Nem. A, co to bylo? OK. Co to bylo? Já už jsem byl, že jsme narazili, ale nenarazili. Kámo, ten s tou motorkou, ale ten jezdí hrozně, jako to je fakt klíště. Mhm. Do piče. Dobrý.
Vylez ven, dělej, vylez. Tak to čekej, vole. Sám si vylez do běsky, vole. Ty vole, zleva, do hajdlu. No, jedeme teďka okolo governmentu, okolo Klena. Aha. Tak už se prostě blíže. Já už jsem blíž, už se blížíme. Co ty auta tady se prostě teleportujou? Jste? některý jo, no. Aha. Drž se. Držím. Jdeme okolo FIB budovy a Maze Banku. Blížíme se k Beniso, už se blížíme k Beniso. Jsme rady. Buďte rady, buďte rady. My jsme rady. Máme docela náskok, máme trošku náskok. Motorka se nespíš vyjebala někde. Máme náskok. Yes. Vyjíždíme do uličky? Nevyjíždíme. My to vyjíždíme, vydrží chvilku, musím se vrátit. Posral jsem to. Urobte si taky kolečko. Ta motorka je furt za náma, nebo ne, kámo? Jo. To je moc týpa. Ona chvilku nebyla, ale pak by zase byla. Aha, druhá motorka. Další. 100% už prostě být připraven. Kolik tady je motorek? Uděláme kolečko. To je v pytli, kámo, to je v pytli. Ne, pojď, bacha, o to. Jo, vidím, dobrá. Jedeme okolo Brnes. Okej, jsme připraveni. Prosím, jo, trošku. Já auto tady? Přibrzdíte. Srazili jsme motorku. Aha! Choď, to je jedno, choď! Co to kurva, vole? Já nevím. Mhm. Jo. Okay, halo. Oh. A má motorka za náma, vole, pozor. A je! Očekáme, proč potáď ho za mnou? Prosím, ona zra mě. Lokální mi už a vás nejel jsem, sorry. Za Prime, kámo, děkuju moc. Prvše moc, vole, nás hned, vole, najela motorka nahoru a tejzla nás. Chce zkusit vystřelat, já to pochybuji, že dáme. Jeď, však jemu taky nic není, ale já to tahle nehraju, kámo. Já to tahle nehraju, prostě. Tak on má rambar. Narazil mě jakoby do boku, chápeš? Je strašně moc, vole, už jsem jenom dostal, vole, tak ti co chceš. My stojíme nahoře a týpej nás je tejzne, já nevím. Kde je ten motorkář? Jedeme na tu dělnicu nad tým jim pomoct. Nejdeme? Jaj, on je asi dobrý. Ale ty máš ram v autě, no to sice jo, ale nevím. Jdu, nic mu není. Nic mu nejí, vole, je fresh. No nic, no, tak CPZ, kámo, akorát že. Tady být v CPZ, chat. To je teprv úlet. Tež je, nebo ne? Já jsem nahoře na hlnici, koukám po nich. Tak jdem tam tež. Tam, vole, nemůžem, tady jenom musí pár vystřílet a odec do půl, jako. A nahoře stojí taky už několik aut potom nahoře nad tím, jak jsem zastřelil tu motorku. Pořežilo se mu to, jdu. Kam taký motorek, už jsou tři třeba, ne, ty motorky, vole. Ukaž. Pat pár. Jdeme jen tak jako kropku, jako že... Jdeme? Nevím, no. Pojď. Prav si to ohlíně motorku. Cukl pár. Není můj nic. Pojď krop. Pozor. V mostu. Pojď, je? Nestříjíme ani náhodou, jich tam strašně moc pozor. Je, jich tam byla. Klin, ale utíkáme preč, to nemáme šancu, nemáme to šancu vystřelat, tam jich asi kamu 15 pod doryti. Strašně veľa jich tam je, to pojď, pohrač. Ale jsme jich tam pár, ale to nejde, jich tam je strašně veľa. Ty si jedno tam, ten jeden, vole, jich tam je lehnou, vidíte, kamu. Hej, jak nás počujete, tak sorry. Je to dobrá, jasný. A jestli už poslouchaj perečka, tak papa.
jak posloucháte teďka, tak já jsem docela slabý na to, že musíte rámovat týpky, který vám utěkají. Dobré, Majkar. Dobré, jmenuje vysílačku, hej, tak. Proč si posloucháte vysílačku, jak jste docela slabý, vole. On přijel svého kolegu, čuť. On tam přejíždí nohy. Mí probouzí se. Co se stalo? No, chat, nevyšlo to úplně podle představ, dejme čus. Nevyšlo to úplně tak, jak jsem si představoval, že to vyjde, ale tak doufejme, že to byla kropka. No, kluci se snažili je vystřílet, ale bylo jich málo, byly jenom dva, že jo. Můžu to 52 kusem? Já. Škoda, okay. Že jsme neměli ty včerejší. Potřebuji do ošetřit ještě. Akorát, že teďka máme docela problém, protože budeme pěkně dlouho v CPZC, si myslím. To bude hrozný průsar, tady ošetř. Mám to v noze, pod tom turniku. Yes, je. Yeah.